opatrně povolím ten zásobník a závěr spustím dopředu. Vončula střelbu končil. Dovedlo mě k tomu rozhodnutí se změnit nějaký dosavadní život, zkusit si svoji psychickou, fyzickou odolnost, plus to, že dnešní situace, co se týká Evropy a celkově, tak si myslím, že člověk může být připravený na cokoliv a umět být spíš pomocen než překážkou. Povídání o tom, že třeba to nezdám, nebo tak to tam bylo, ale každopádně spíš jakoby to lidi oceňovali, že jsem se pro něco takového rozhodla. Můj zaměstnavatel byl vstřícný s tím, že jsme se nějakým způsobem oba dva domluvili na tom, jak si vyjdeme vstříc a díky tomu vlastně jsem tady. První týden byl takový, že jsem si říkala, že to je až jednoduchý. Druhý týden byl takový, že už je to složitější a teď to tak naplňuje moje očekávání, tak jak asi jsem čekala, že to bude. Jsme jeden za všechny, všichni za jednoho, no asi tak. Moje rodina mě v tomhletom podporuje, za což jsem jí velmi vděčný. A je pravda, že někteří mi známí, když jsem jim řekl, že bych chtěl vstoupit do aktivní zálohy, tak si klepali na čelo a měli různé připomínky, nicméně myslím si, že opravdu by si to měl zkusit každý. Chci chránit svoji rodinu, svoje příbuzné, svoje sousedy, svoje místo, kde žiju, kde bydlím, svoji vlast. Civilu já rád chodím na hory, chodil jsem na horské maratony a podobné věci, běhal jsem 10-kilometrové závody, takže jsem byl zvyklý sportovat. Dneska jsem primátorem statutárního města Frýdku Místku. Projít si aktivní zálohou, vyzkoušet si ten vojenský výcvik by měl každý zdravý, schopný muž. Zatím nikdo neodpadl, jsme tady v plném počtu, což říkají instruktoři, že se nestává tak často.